Vážené dámy, vážení pánové, já vám přeju dobré odpoledne. Děkuji všem, že jste vydrželi maraton a těch přednášek dneska a budu se snažit tu moji prezentaci, pokud to půjde, co nejvíc zkrátit. Můžeme pak, pokud zbyde nějaký čas, udělat nějakou diskuzi k tomu. Takže technologie mikrotrenching začnu vůbec přehledem toho, že existují nějaké bezvýkopové technologie a co můžeme použít, když vlastně se snažíme jaksi pokládat kabely bez výkopů, v uvozovkách bez výkopů. Proč to chceme dělat je celkem zřejmý, prostě mít co nejmenší náklady, mít co nejmenší odpad, obtěžování občanů v oblasti, kde kopem, případně je to tak, že se snižuje i nějaké nebezpečí úrazu, když tam chodí ty lidi kolem těch výkopů. Takže jaké můžeme použít principiálně bezvýkopové technologie? Já si myslím, že první, co tady je, jsou podvrty. Obecně podvrty do budoucna budou asi technologie, která se bude používat čím dál častěji, nicméně ve městech je jeden velký problém, a to je obecně problém České republiky, to je velké zasíťování všemi inženýrskými sítěmi. Ve chvíli, kdy použijete podvrt, musíte mít předpoklad, že tam, kde vrtáte, nenavrtáte ani plyn, ani vodu, ani kanalizaci, ani síť nějakého jiného operátora a ani elektriku. A ve většině měst tuhle tu jistotu nebudete mít dost často. Druhý takový, co se dá použít, jsou závěsné kabely, ale to je kapitola sama pro sebe, nevypadá to hezky a jsou k tomu nějaké prostě další věci, pro které je u nás používat asi nebudeme. Další možnost je využití stávajících inženýrských sítí, což jsou typicky technologie jako VCNet, Cable Runner a podobně. Nicméně tam je problém pro FTTH sítě, ten koncový přístup do těch domů. Prostě využití jako trasa dobře, ale problém je, že a priori ty stávající inženýrské sítě nebyly koncipované proto, aby se do nich zatahovaly optické kabely a vždycky se tam potkáte se spoustou problémů, které je potřeba vyřešit. No a pak můžeme využít pokládku komponentů elektronických komunikací, trubek, kabelů pomocí nějakých pokládacích strojů. První taková technologie, která se dá použít mimo město, je přímá pokládka do země, což je použití zaorávacího pluhu, případně podobné technologie, jako třeba pokládka podél komunikací silnic a podobně. Druhá taková technologie, která se začala používat poslední dobou, je makrotrenching. Dělal CETIN, pokud se tady bavíme o pilotních projektech CETINu, tak CETIN s makrotrenchingovou technologií dělal určité pilotní projekty a technologie mikrotrenchingu, které bychom se měli věnovat zejména. Takže jenom zmíním tu přímou pokládku do země. Podle mě tato technologie není vůbec od věci pro budování backhaulových tras. Tam samozřejmě ve městě se to použít nedá, z principu to je logický, ale tam, kde jdete volnou krajinou přes pole nebo nějaké louky, tak je poměrně dobře použitelná. Ta sestava, existují tady různé typy, to, co tady vidíte na obrázku, tak je sestava taková, že vlastně je tady pokladač, je tohle ta část, a potom je tady taháč, který vlastně táhne k sobě ten pokladač. Ta síla tohohle stroje je poměrně veliká, takže nemá problémy položit i v kamenité půdě nějaký kabel, trubky. Můžete používat víc kabelů najednou, víc trubek najednou.
A tady bychom mohli přejít k tomu, jaký jsou výhody. Takže možnost pokládání více prvků, je to poměrně rychlý. Máte tam dostatečnou kapacitu těch pokládaných prvků, protože se dá skutečně položit několik trubek najednou, kabel metalický do toho vlastně, co potřebujete. A to, co je velká výhoda, že je poměrně mírné poškození všech těch povrchů, protože když jdete po té louce, ono to vlastně jenom zvedne jakoby ten povrch a vy potom velmi snadno ho udusáte zpátky. Takže tady nedochází k tomu, když kopete klasickou metodou, že musíte prostě vyndat tu hlínu a vrátit ji tam zpátky. Má to samozřejmě svoje nevýhody, je poměrně náročná příprava na tu trasu, aby se vůbec dalo projet. Potřebujete ten průjezdný koridor, to znamená zase, když tam bude nějaké křoví, stromy, objekty, tak je to prakticky neprůchozí. A to, co je problém zase obecně v České republice, všude je hustá síť nějakých sítí, nějakých přechodů, silnic, třeba i těch lesních, nebo lesních, v lese to nemůžete použít, ale polních cest, kde prostě se to použít nedá a musíte se tady tomu vyhýbat. A stejně tam pak musíte poslat někoho, kdo to dokope klasickou metodou. Problémem může být, že ty položené prvky nejsou zapískovány a pro některé operátory je tato podmínka prostě limitní, že nepovažují tu ochranu, když to položíte jenom do toho výkopu za dostatečnou. To je kvůli zkušenostem, nebo je to obava, jaksi jenom předpoklad? Je to spíš předpoklad. Jako ty zkušenosti s tím jsou poměrně dobrý, s tou pokládkou, ale u mnoha projektantů jsem se potkal s tím, že oni to nedoporučují právě z tehle důvodu, že to není zapískovaný, ta trasa. A jak je to hluboko? Jak se nastaví? Ten pluh je nastavitelný, takže vlastně dle prostorové normy, tak jak je nastavená pro danou oblast. 80 většinou. Takže 80-90, takže jo. Hluboká orba to vezme. No, je to klasika, no. Je to stejný, jako když se položí do pole. Ten, jakoby klasickou metodou. Horší je trošku ta kontrola, že někde se může stát, že ten pluh se maličko zvedne při pokládce, třeba narazí na nějaký tvrdší podloží. Tak ono se hluboce už neohřeje. No, tak. Ono se asi už nebude ohřát vůbec, jak to vypadá, ale... Takže druhou takovou technologií je technologie makrotrenchingu, kterou dost často, myslím, používají i operátoři ISPci. A to je vlastně standardní pokládka. Rozdíl mezi mikrotrenchingem a makrotrenchingem je, že makrotrenching je standardní pokládka pomocí stroje. To znamená, ten kabel musíme umístit do hloubky dle prostorové normy. Ve městě 40, mimo město těch 80. Tady ta technologie podle mě je, jako používá se klasické frézování, ale jak jsem říkal, je potřeba, a málo kdy se to dodržuje, když se dělá to frézování, aby ten kabel dle normy byl v potřebné hloubce. Protože většinou, když se udělá tato drážka částí zeminy, která se vlastně vyfrézuje, tak zase spadne do toho výkopu. A v mnoha případech je problematický, protože ten výkop je úzký, z toho zpátky dostat tu zeminu, která tam spadne. Takže z toho důvodu tato technologie podle mého názoru jako příliš úspěšná nebude, zejména ne v písčitých půdách. A tady je další obrázek. Zase potřebujete, aby se dala použít, když už se použije, v poměrně dlouhé části. Jestliže tady, jako je to vidět tady, tady máte pilířek, vjezdy do domů, tak vy vlastně uděláte 3 metry, pauza, 3 metry, pauza. A zase tam někdo musí přijet a dokopat to. Takže vlastně je to prakticky v českých podmínkách těžko použitelný, jestliže nenajdete vhodný nějaký pozemek nebo vhodnou lokalitu, kde by se dala použít.
Výhody a nevýhody jsem v podstatě už říkal. Co se týká peněz, je to vždycky otázka rentability, nebo když se řekne cena. Jaká je cena na metr při takovýhle pokládce? To je problematická věc, protože vy si musíte rozpočítat do té ceny pronájem takovýhleho stroje, to, že ten stroj odnikať jede, a jestliže máte dlouhou trasu 100 metrů, ten stroj to bude dělat za den, to je pravda, ale ta návratnost v tom, v té logistice je potom velmi mizivá a mizerná. Mikrotrenching je technologie, s kterou jsme tady začínali někdy v roce 2002. A kdysi se ta technologie jmenovala MCS Route, takže když prostorové normě narazíte na to, že něco je MCS Route, tak je to technologie mikrotrenchingu. Původně to vymyslela firma Siemens, protože to bylo v roce 2002, ještě nebyly takhle vyvinutý systémy mikrotrubičkování, takže se vlastně používal zvláštní optický kabel, který se přímo dával do té drážky. V dalším období ten speciální kabel byl nahrazený zodolněnou mikrotrubičkou nebo svazkem trubiček a do nich se potom následně zafukoval kabel, tak jak se to dělá při instalaci FTTH sítí. Mezi rokem 2002 a 2002 proběhlo několik instalací, naše firma provedla asi 3, konkurence taky nějaký udělala, nevím přesně, kolik jich bylo, ale když řeknu, že jich bylo kolem 10, tak se asi moc nespletu. Od roku 2022 začal v podstatě CETIN dělat nové pilotní projekty tady s tou technologií, protože má pocit, že pro sítě FTTH by mohla být docela dobře použitelná. Tady vidíte, že v roce 2002 jsem jako jeden z mála, protože těch instalací bylo opravdu málo, získal certifikát na to, že to můžeme instalovat, nebo že to můžu instalovat. Výhoda této technologie je, že má oporu v prostorové normě a ta prostorová norma říká, že vlastně by to mělo být v silnici nebo v chodníku tam, kde je určená zóna pro telekomunikační kabely, v silnici co nejblíže hraně toho chodníku. Tady je ještě jednou nakreslené to umístění systémů a tady je jeden z prvních problémů, protože ten systém MCS Route musí jít nad prostorem, který je vyčleněn elektronickým komunikacím. V chodníku je to ten prostor, který je poblíž obrubníku. Takže ve chvíli, kdy vy chcete udělat FTTH vstupu do domu, tak musíte celý ten chodník vždycky přeřezat a dostat se k těm domům. Je to to, co je tady nakreslený. Takže tady nám jde ta trasa a v tom chodníku nám běží všechny inženýrské sítě, takže ve chvíli, kdy my připojíme ty domy, bude jakákoliv havárie nebo jakákoliv nová pokládka inženýrských sítí, dostaneme se k tomu, že v podstatě nám to skoro vždycky zničejí. Protože jsme hluboko nějakých 10 čísel a oni tam musí manipulovat. To je jeden ze zásadních problémů, které nás čekají při tom, kdyby se tyhle ty sítě využívaly v chodnících. Druhá, nechci říct problém, ale věc, která tu je, tak je vždycky to, že když se řeže ta drážka, tak tam, kde jsou rohy, tak se musí vlastně vyříznout nebo vybrousit úhel tak, aby ten kabel nebo ta trubička se dala položit, protože tu trubičku do pravého úhle prostě nevohnete a když ji vohnete, následně kabel nezafouknete. Takže tam musí být takovýhle jakoby úhel. Tadyhle je, jak se dělá ta výstavba, vyfrézuje se drážka, položí se trubičky, usadí se trubičky na dno drážky, drážka se utěsní, zaleje se to nějakou hmotou
a následně se do trubiček zafukuje kabel. Velké výhody téhle technologie nebo velká výhoda je, že to jde poměrně rychle. Máte oporu v prostorové normě 73-60-05. Ta doma omezení používání vozovky je minimální, ale dostaneme se k tomu, že je tam spousta nevýhod, nebo respektive problémů při pokládce, které podle mého názoru zapříčinily to, že za těch 20 let, co ta technologie je známá, tak se nerozšířila víc. A první nevýhoda je, že se správci nebo vlastníci komunikací velmi brání tomu, aby tam ta technologie byla, prostě proto, že při opravách je to problém. Při hlubším řezu hrozí poškození nosných vrstev komunikace. Já když jsem celou tu problematiku, a tohle si myslím, že bude zásadní problém, protože když jsem to řešil s chlapci z CETINu, kteří to dělají, ty pilotní projekty, tak oni mi říkali, no my se většinou prořízneme až na makadam, protože to děláme v oblastech, které jsou nějaké obecní silnice a tam není žádná nebo velmi malá nosná betonová vrstva a oni projdou tím asfaltem vlastně až na tu vrstvu, kde je zhutněný makadam. A tam je zásadní problém, který v tuhle chvíli se ještě neprojevil v rámci těch pilotních projektů, ale pravděpodobně se projeví, že ta silnice se v tom místě může rozlomit, zejména jestli je to na kraji, tak se vám začnou odlamovat ty kraje silnice. A myslím si, že v tuhle chvíli tenhle problém úplně není doceněný, protože my, když jsme řešili kdysi ty projekty, tak jsme to řešili tak, že ta silnice se proříznout prostě nesmí, že tam musí to betonový podloží. Teďka tím, že se pokládá trubiček víc, my jsme pokládali jednu trubičku, dneska se pokládá trubiček víc, abyste mohli do těch domů, že jo, na to, na FTTH přístup, tak se obávám toho, že za prvé se musí skutečně velmi dobře dbát na tu zálivku, aby se tam nedostala žádná voda, protože jak se tam dostane v zimě voda a vymrzne to, tak ta silnice skutečně tam bude odcházet. A to je ten další bod, který tam vlastně píšu. To skutečně myslím si, že do budoucna se ukáže třeba za 2-3 roky ten problém těch pilotních projektů, který teďka dělá CETIN. Další problém je, že skutečně je to vhodný pouze pro asfaltové povrchy, takže vy potřebujete najít asfaltovou plochu, kde byste to aplikovali, která je nejlépe obce, abyste se domluvili s obcí, že v jejich površích to můžete udělat. Pravděpodobně nebo v nějakém areálu průmyslovým. Tady jsou je pár obrázků, jak probíhá to řezání drážky. Tady máte, jak vlastně se dostává ten kabel a utěsní se kabel, protože vy ten kabel při pokládce musíte nějakým způsobem utěsnit proti tomu, když tam dáváte horký asfalt, aby to nezničilo tu trubičku, protože jakmile se deformuje ta trubička, kabel už do ní nikdy nezafouknete. A nakonec zalití spáry. Takže moje poselství... Zbývá mi minuta, takže moje poselství z toho je, že technologie je to dobrá, ale je vhodná jenom pro místa, kde je asfalt. To znamená pro nějaké nové developerské projekty, místa, kde jsou velké asfaltové plochy. A ekonomika téhle technologie stojí přesně na tom, co jsem říkal předtím. To znamená, jestliže CETIN si koupí stroje, a bude je využívat po celé republice, protože vždycky budou mít nějaký kousek, nějakých 100, 200, 300, 500 metrů, kde to můžou použít, tak je to v pohodě. Ale pokud to budete chtít využít jako menší firma, tak si to musíte půjčit takovej stroj, musíte ten stroj sem nějakým způsobem dostat a celá ta ekonomika k tomu bude tou logistikou,
poměrně značně zkreslená, ale nebude tak výhodná. A to je za mě v tuhle chvíli všechno. Děkuji vám za pozornost a děkuji, že jste to vydrželi.